Krásný den, milí diváci. Jsem ráda, že i přes nepříliš radostný vývoj událostí ve světě vás můžu přivítat u našeho dalšího hustopeckého magazínu. Život v našem městě byl v uplynulém týdnu bohatý na zajímavé události. Jeviště hustopeckého kina se po více než 2 měsících konečně opět stalo útočištěm hercům. Především tedy jednoho herce, a to Miroslava Táborského, který v pondělí 21. února exceloval v dlouho odkládané divadelní hře s příhodným názvem Blázinec. Jedním z mnoha potěšení milovníků knih je přivonět si k potištěným stránkám. Kdo se však bez této vůně obejde, určitě nepohrdne modernějšími formami čtení. V městské knihovně Hustopeče si můžete nově zajít půjčit i elektronické knihy. Budoucí penzion pro seniory Hustopeče, domov pro klienty se zvláštním režimem, je těsně před dokončením. Na webových stránkách domova je možné si stáhnout nejen potřebné formuláře žadatele o umístění klienta, ale také nabídku pracovních míst, která zahrnuje pozice od ošetřovatelské a zdravotní péče přes kuchaře až po mzdové účetní. S prvními teplými dny vyjeli do ulic města pracovníci městských služeb. Zahájili každoroční jarní úklid. Letos však o měsíc dříve, než je zvykem. Péči o zvelebování veřejných prostor po městě má i vedení radnice, které se snaží získat finance na úpravu městského mobiliáře. Pomocí má dotace z programu Interreg Central Europe. A rozloučíme se pozvánkou na slavnosti mandloní a vína. Už jen do konce února je totiž možné zakoupit v turistickém informačním centru nejvýhodnější vstupenky pro obyvatele Hustopečí. Od 1. března začíná online předprodej pro širokou veřejnost. Poslední únorový týden je za námi a už dnes vás zvu ke sledování Hustopeckého magazínu příští týden, ve kterém si ukážeme alternativy klasické mateřské školky, budeme malovat kávou i sportovat. Přeji vám klidné dny a budu se těšit na viděnou.